Pojďme teď na další stadiony. Nejprve na Olomoucký, kde hrál vedoucí tým ligy bratislavský Slovan. Ano, fotbalisté Sigmy Olomouc přivítali nejlepší současný ligový celek Slovan ve světlejších dresech. Hosté potvrdili, že jejich postavení není náhodné a v 21. minutě Pecko využil chyby brankáře Bubeníka 0-1. Za vytrvalého deště si pak domácí vypracovali celou řadu dobrých příležitostí. Postupně je neproměnili Machala, Hapal ani Druhák. Ve druhé půli tlak olomouckých sílil, ale stále bezvýsledně. Když už se zdálo, že si Slovan odveze oba body, vyrovnal 4 minuty před koncem Mrázek, tak tedy Sigma Olomouc Slovan Bratislava 1-1.